nepříkladně hrozně sužuje hlava. Mám takový zvláštní pocit, jako když mi najednou z hlavy vyrůstá strom. Strom? A úplně máte pocit trolej takhle celá. A víte taky také s váma clouma? A taky bratři a vás, taky se dají na vás bratři? Prosím vás, mohla byste mě říct, jakýho druhu ten strom je? Jablon je to. Tak to máte fakt. To máte ohromný, to se můžete vždycky česat až na podzim. Ale věřte mi, že mám někdy úžasné bolesti. Přes den to jde, ale večer, jak přijde 10. hodina, začne mi to v hlavě hloubat, vrtat. Do 3 hodin nezamůžím oka, posteli nemohu vydržet. A proč si nelehnete na kanapě? Třeba máte v posteli tyhle ty? Ale to ne. Chtěla si s vás jenom zeptat. No. Mohlo by to snad být vážný? No, víte, já vás nechci strašit, protože to není mý můžel. Ale nikdy se nemá žádná věc brát dalekou vám. Kolikrát z nepatrnosti se může vyvinout daleko sáhlý následek. Já jsem kupříkladu znal jednoho kempíře, který měl zajímavou věc, a sice tu. Pracoval v dílně, kde ze skleněného stropu mu neustále kapalo na hlavu, jak byl nadchýlenou práci. No a neustále kapalo mocím a balalo hlava mocím se, mám to jak kapel na hlavu, nevšimal si toho a najednou se zkonstatoval, že má v hlavě nádor veliký jak melou. Nádor? V hlavě? No to je hrozné. Dá se ten nádor odstranit? Samozřejmě, operativní cestou. Je to těžká operace. No, dneska už ne. Bývalo to dřív, ale dneska, co víte, dneska moderní lékaři je jiná. Dříve se to muselo majitelní krematoví. Ne, tak to byla kolegovna, ale dneska my moderní lékaři, my máme ten autogen. No, to víte, co se to tak mobilně všecko. Jenom tě to léčení trvá trošičku dlouho. Protože to vás nějaké 15-20 roku budou hrozit. No a pak už vám to nestojí za to stále. A já musí být. No tak to já se na to operaci ještě rozmyslím, jako mám srdečně. Já teda mám babovo travo. Pane primáři, ještě něco. Pane primáři! Pane primáři, prosím vás. Co pak? Ale, prosím vás, ztratila jsem měsíčky. Co bych vám poradil, no? Jak je to dlouho? No prosím, pane primáři, to bude od té doby, co jsem u nich byla naposledy. Tak, matko. Pamatujte si, že tohle najisto prohrajete, že takovouhle věc já na sebe přišít nedám. No, počkejte. Paní maminko, teď jsem se tady rozlobil, představte si nějaká žába, mě málem pohnala k soudu o určení otcovství. Já. A co vy, co máte za starosti? Odkud pak jste vlastně, vy jste až těch Budějovic, nebo odkud jste přijela? Od Budějic, pán doktor, až od Budějic. No tak, co pak, vy můžete mít za starosti, chutná vám jíst, máte chuť k jídlu? No, což pak o to, šmaky by byly, ale odpady nejsou. Odpady nejsou. Zuby?
jednu kameru, že na tým poslala řekli, řekněte si, já stejně nemohu. No tak já už to mám země, lidi, no tak si... Paní Radová, a kdeže jste to byla u očního specialisty, neříkejte. Ano, ano, paní řídící, u očního specialisty. A představte si, on mi řekl, no ještě vám vyšetřím pozadí. Nevídáno, paní Radová, nevídáno. A co vy na to? No samozřejmě, jen přes mou mrtvolu, však jsem zasloužila matka. Lepek. Drahoušku. Drahoušku. Tak jak je? Já jsem tak rád. Zaplať pánu, že mám tu operaci s očním kamenou už týden za sebou. Jiří, nech vám dne před večerem. Víš, že už jsme několikrát, snídaní, jak jsme četli, že ten doktor, v Paříži to bylo, v Paříži, ten doktor zašil pacientovi do břicha nůžky. Nůžky? Jiří, anebo večer, jak jsme četli tenkrát večeře v tom Intrasigentu, že zašil nějaký po Austrálii to bylo, nechal tam po vašce sestru, nechal tam pacientovi břiše brýle. Jiří, nechval dne před večerem, nikdy nevíš, co se může stát. Dobrý den, pane primář, dobrý den. Tak pane Karta už po operaci, pořád koukám, že ta rána trošku to je takové vzduté, ale ono se to časem, komu si to chce čas, jde to chce rekonvalescenci, manželka o vás bude pečovat. Tak jinak nejde říby. Tak všechno. Musíte domů prostě do domácí ošetřování. Tak, jenom ještě se vstřičko, co si vás ptala. Mám byste mi poradit. Nikde nemůžu najít slovo, hledám. Staly. Pocházejí tyto příběhy z knížky Medicína v Županu. Autorem je lékař, jak jinak, pan doktor Hlaváč, přezývaný Alarik, který zachytil skutečné příběhy, které se staly renomovaným lékařům. Panu profesor Tomajerovi, panu doktoru Divišovi, nebo panu doktorovi to jsem neřekla, panu doktorovi Zikmundovi z Vinohradské nemocnice. A proč volba Adiny Mandlové, proč volba Vlasty Buriana? Jak známo, Vlasta Buria v době ještě před dobou první republiky se tady ukrýval u šefce Řehořka nás na Mělníku a Adina Mandlová, protože sousedíme s Mladoboleslavským regionem a Adina Mandlová má tady k takovému širšímu okruhu našemu vztah. Já děkuji Jitce a teď mi dovolte, abych ujala oficiální zahájení výstavy. Vítám mezi námi pana starostu města, pana doktora Ctirada Budiše. Dobrý večer. A poprosím ho o úvodní slovo. Dámy a pánové, já teď počítám a koukám se tady na Inku Podivínskou,
si vzpomínám, je to 7. výstava pořadí, co je spolupráce mezi regionálním muzeem a městem Mělník, tedy městským úřadem, úsekem prevence kriminality. Jsem strašně rád, že ta spolupráce, která se dneska stala už standardní, ne symbolickou, ale tradiční, že bude pokračovat dál. Toto téma, ano, pane doktore, je téma, které je možná velmi živé, protože zdravotnictví a vůbec otázka nemocnice a všech komplikací kolem ní se možná táhlo historicky více než 100 let, protože fakticky stávající areál nemocnice má zhruba tvar a rozsah z 20. 30. let minulého století a nic se zásadního nezměnilo. Neboli v své podstatě je to 100 let. A pokud by teda medicína, každý z nás říká určitým způsobem, logicky má nějaké zkušenosti, já vždycky říkám trošičku nad sázkou, že občan České republiky rozumí 4 věcem. Rozumí školství, protože každý z nás chodil do školy, děti jsou ve škole, tak si myslíme, že víme, co škola je. Každý z nás rozumí určitě zdravotnictví, každá dáma má svou gynekologa, každý pán svou androloga. To znamená, že ve své podstatě víme v rámci urologie a andrologických potíží mužů, co je medicína. Každý z nás jezdí autem, takže rozumí 100% jaké má být, jaké značení a jak si se má jezdit. No a všichni pánové holdují kolektivně sportu jako fotbal, hokej, takže se domnívají, že vědí, jaký trenér jako vám postavit. A to říkám, proto říkám, že ta medicína je součástí našeho denního života. Přestože ve své podstatě, přiznám se, nikdo tomu moc nerozumí. Ale to není podstatné. Podstatné je, už to říkám, že tady je i zdravotnická záchranná služba Středočeského kraje. Mám tady na kolegy. Myslím si, že si teďkom kolegové užili své. V rámci 15-týdenní výuky na zdejší nemocnici a nebylo to pro ně jednoduché ani pro ty pacienty. Takže určitým způsobem zdravotnictví se prolíná tímto městem, poměr tohoto města a tady je ukázka toho, jak to zdravotnictví zhruba před 80 a 100 let vypadalo. Ono se taky mezi náma moc zásadního nezměnilo. V těch vyšetřovacích metodách logicky palpace, de facto různé metody, jakým způsobem dospět se ke klinickým závěrům zůstává. To znamená, že pochopitelně ty metody jsou stejné. Možná dneska ty klinici internisté v současné době mají pochopitelně mnohem větší rozsah možností než tenkrát. Proto říkám Alarich a ty druzí, kteří byla tady ta krásná fakostrenky, ve své podstatě ukazují, že ta medicina se posunula určitě. Pochopitelně tenkrát možná byla větší zkušenost, protože skutečně ty vyšetřovací metody byly na menší úrovni, takže se ten lékař musel hodně a hodně věnovat tomu pacientovi. Možná i ta medicina všude byla jinak pojatá. Dneska říkám, je spíš alopetická, to znamená, že ve své podstatě se tam z toho ztrácí ten lidský faktor. Ty možná tady si, jak jsme viděli na těch snímkách, tenkrát bylo, protože bylo to součástí i toho biznisu. Dneska ty lékaři, nechci dotýkat, ve své podstatě o toho pacienta bojovat moc nemusí. Dneska já říkám, že každý lékař se najde svého pacienta. Takže v tom okamžiku je to ukázka. Ukázka něčeho, co je historii tohoto města, historii občanů tohoto města, ale i přítomností, protože, jak jsem říkal na začátku, některé věci se opakují a podle mě zůstávají a já doufám, že a myslím velmi vážně, že privátní subjekt neskončí v úpadku a že na Mělníku bude stále zařízení, které bude mít určitou slušnou kvalitu a v některých kameriátech a že bude sloužit občanům ne města Mělníka, ale na to nemocnice, kde spalo oblastí 80 000 občanů celého okolí.
což je podstatná záležitost. Já si myslím, že tato výstava by měla ukázat, kde tady je tradice a ta tradice by se v tomto vždycky neměla opouštět, aby se nejnavázat a město je by nápomoc to udržení slušné zdravotní péče, protože právě tím, že u vzniku nových pavilonů stáli čelní představitelé města. Právě před ty stolety se v podstatě jeden z nejvýznamnějších, možná nejlepší starostů historie města, pan Tykal, jako dlouhodobý starosta, který právě se podílel spolu s dalšími kolegy na tom, že jsme se stali právě tím špičkovým okresním městem, poněvadž nemocnice je součástí hodnoty toho města. A bez této nemocnice, pochopíte, říkám, bez vinařství, pozor na to, je to na prvním místě, důvod je jednoduchý. Já vždycky říkám, že město měli pro mě, jako jsem na plavenina, bylo tím, že jsem jel vinicem do středu města. Něco výjimečného, protože říkám, že v tomto městě jsme krásné, malé, ale provinční město. Nemáme mimo dlouhé historii výjimečného kněží Ludmily a svatého Václava od Pšovanů. Máme hlubokou historii, ale jsme starší malinkatý, nemůžeme se pokojit konkurovat památkami, které jsou srovnatelné s Českým Krumlovem nebo s Pavlovským kolik jiným, ale jsme nádherně autentiční a především to říkám, jsou tady ty obrovské tradice a to říkám to, ty vinice, vinaři, víno naše, já říkám, vinohradická a pomologická škola dneska, Zahradnická akademie, prostě něco šíleného a pochopitelně i ta městská nemocnice. To je ten symbol okresního města. Já vím, že okresy nejsou, ale vidím, že my máme na to, abychom tady udrželi a byli tím městem, které je skutečně okresním městem bývalého okresu Měrník. Se vším všudy, protože na to máme tradici a máme především vás jako občany. Nechci jako politikem, to říkám, myslím to vážně z celého srdce, jak říkají Latinci, cuium pectore, velmi vážně, a to z toho důvodu, že právě tato výstava ukazuje, že máme na co navazovat. Byl strašně rád, že paní kolegyně s vámi to připravila, poněvadž tu symboliky k tomu máme nám všem připomínat, protože spousta věcí zapomínáme nebo slyšet nechceme. Děkuji za pozornost. Připomínám, že my jsme sice provinční město, ale na téhle výstavě se podílela tak významná instituce jako Východočeské muzeum v Hradci Králové. Protože sice výstava se podá tady u nás, ale převážnou část jsme převzali právě z tohoto muzea. A dovolte mi, abych představila ženu, která stojí po mé levici a která je vlastně primářkou většiny toho, co zde dneska uvidíte, paní doktorku Pavlu Koryteckou, která připravila pro Hradecké muzeum a nám se tak strašně líbila, že jsme požádali, jestli bychom je mohli převzít, doplnit i o regionální reálie a nabídnout i vám, protože vlastně v historii Mělnického muzea ještě výstava věnovaná čistě v historii zdravotnictví nikdy nebyla. Ale já nebudu Pavla vybírat její, poprosím ji o pár slov k té výstavě. Já jsem teda, vás samozřejmě zdravím jménem Hradeckého muzea. Já jsem ráda, nejsem příznivcem dlouhých projevů, ale jsem ráda, že se tahle výstava dostala sem a ještě chvíli pokračuje, protože všichni kurátoři zde přítomní vědí, že uděláte výstavu a ona skončí a už tak na ní možná si někdo vzpomene, pokud tu máte knížku, tak tam máte možná nějakou fotku a to je všechno. A mně se vlastně podařilo to, že ještě výstava stále pokračuje. A to tady krásně vyplněná, mně se líbí propojení s tou současností, což je úžasný. Jsem ráda, že můžeme navázat již po několikáté, byť předtím ty spolupráce byly drobnější, teď takovouhle spolupráci, říkám, to pro mě radost vidět První republiku i v programu, který doprovází výstavu a doufám, že si to užijete, že i Mělník po
potěší, nebo občany Dělníka potěší ty předměty, které tady uvidíte, protože my jako Hradecké muzeum jsme nějakou shodou okolností náhod získali fond zdravotnictví poměrně v velkém rozsahu, což není muzeí obvykle, a jsem ráda, že jsme mohli teda my teda od roku 1925 poprvé, tak teď vlastně už od třetí díky teda tady kolegyně Dělníku a budu ráda, když se bude líbit i Dělníčan. Současnost a o to poprosím paní Jirku Podivíckou, manažerku prevence kriminality, aby se seznámila s tou novou moderní částí. Děkuji. Na závěr představení bývá děkovačka. Já bych dneska chtěla poděkovat, ještě než jsme začali v podstatě, celému tomuhle úžasnému týmu, který už sedmý rok táhne neskutečný projekt. Je to projekt sociální prevence. Ráda bych vám představila paní magistru Jitku Královou, muzejní pedagožku, což je neobvyklá. A k Jitce vám řeknu nejen to, že je součástí našeho sociálně preventivního týmu, ale v podstatě potáhne i zážitkový historický program, a to téměř sama. Ráda bych představila kolegy ze záchranné služby, a to plukovníka inženýra Jana Petržilka a bakalářku Evu Dvořákovou, kteří v podstatě za sociálně preventivní program povedou většinu toho programu. My jim letos budeme sekundovat a sekundovat jim zdárně budou Radka Havelková a Martin Moták z městské policie, Markéta Jonová a Tomáš Svoboda z policie České republiky. Děkujeme městu za to, že podporuje prevenci kriminality, protože si myslíme, že to má smysl. Pokaždé strávíme s dětmi tady na sále neskutečné chvíle. Chvíle plné emocí, protože děti vám přináší příběhy, na které musíte okamžitě reagovat. V tuhle chvíli, nevím, jestli se mi hrozně dýchá, protože jsem dojatá, anebo protože je tady vydýcheno vzduch. Nebyla komunikována.
tady se díváte, paní kolegyně, která jako záchranka přiběhla. A já jsem to opravdu jsem zjistil, říkal jsem pozor. A já říkám, pozor, to je něco vážného. A já jsem říkal, že také se ne, já jsem pochyboval, ale nakonec teda mě pomohl paní kolegyně udělat, ale říkal, že se bude mohla záchranku, teda teď mám ty dálečky, že fakt to bude tady teda i kreslený důkdo. Takže to je hezky, ten věnek. Já bych si krát